jak jsem říkal, znalci vědí. Dneska chci spát tady, ale takhle u silnice úplně ne. Takže někde tady. Správná výbava turisty pro vytvoření parkovacího místa. Takhle bych řekl, že to je lepší. Jediná otázka k pobavení bude, jak vyjet. To nebude sranda, ale nějak to vyřeším. Procekám a tak. Pravda, abych vyjel, tak jsem si to musel trochu proklestit. Vypadá to jako, že jsem hrozný drsoň. Zajedu do místa, vyklučím džungli, vytvořím parkovací místo. Úplně takhle tesný to nebylo. Věděl jsem, kam jedu. Tohle je továrna na iluze mého tatínka. A já jsem jí prodal a vlastně se s ní jako rodina loučím. Ten pozemek je státní, takže jsem spal na cizím, to ne, že ne, ale tohle ta ruina, ta je moje. Ovšem samozřejmě musel jsem si to zatraceně hodně proklestit. Myšlenka byla zajímavá a když jsem zkusil, tak zkusím vyjet jenom z půlky, tak si myslím, že to nedokážu, protože to se prokuzoval, tam byl svah fakt větší. Takže mi bylo jasný, že to musím vyklučit hodně daleko. Naštěstí jsem měl sebou pirátskou výbavu a se roznářadím, tak výsledek byl ten, že se mi podařilo nakonec vyjet bez nějakých zdánlivých problémů, ale asi hodinu a půl jsem to tam čistil. No a když člověk z domu odchází, měl by zavřít dveře. Teďka je další den. Mířím na zahrádky. To je kemp, který mám rád, kde jsem spal ovšem naposled před to bude takovej 40 let. Od té doby jsem se tam dvakrát stavil, ale vlastně nikdy nespal. Naposledy, když jsem tam byl, tak tam byly ještě cedule hraničního pásma a že kemp je jenom pro tuzemce, aby tam nejezdili drederoni s cílem utéct. Filipova huť.
tady máme Kvildu. Proti Filipce vypadá, že baráky jsou stejný. Na té Filipce je zvláštní, že to vypadá, jako by to byly starý baráky. Ale víme, že jsou nový funglovky. Teda z mýho pohledu funglovky. Ale dělají dojem, že jsou tam nejméně 200 let. Než to na Kvildě jsou to všechno baráky, které tu už byly. Samozřejmě stromy jsou úplně jinak. Jak v těch částech mezi vesnicema, jak se změnily stromy, tak díky tomu mi nespíná, kde přesně jsem. Vůbec si mi to nic nepřipomíná, jsem prostě ztracený. Až alej nad odbočce ke Slati mě ukáže, a tohle už znám, jo. Jsme na kameru nezachytili, tak to uděláme takhle. Osamělej barák rozhodně už. Nahoře cesta nevím, ne? Tady všude samozřejmě byla louka. Louka. Škola byla. A je. Jo, tady je postavená ta kaplička, stejná je postavená mezi Filipkou a Modravou. Ty se tváří, že tam byla od jak živa. Má dělinkový autobus. To jezdil? Si nemůžu vůbec vzpomenout. Jo, že silnice je širší, tak to je vývoj.
Ano, to je ona. Je zvláštní si uvědomit, že tyhle všechny stromy jsou nové. Před 40 lety tu nebyly. Když jsme tady bývali tou dobou, v chatičce se svítilo petrolejkou a bylo to tak 40 let od války. No, a teďka je to dalších 40 let. No, a prostě stromy jsou jinde. Náhon. Samozřejmě je tu teď míň vody, než by teklo bez náhonu. Nicméně plyná řeka. Ty velký balvany jsou všechny fuč. Druhý břeh řeky byl zakázaný. Tam už začínalo hraniční pásmo. Stříhací idyla na tábořišti v zahrádkách. Ano, ty smrky to jsou ty malí, co tady bejvaly. Vida. Klíny se hodí nejen v Alpách. Slunce zapadá mezi stromy. Já tady budu 3 dny v kempu v zahrádkách, protože mám ještě několik videí, které chci zpracovat. A jednu linku tu ta ještě furt běží, takže mám tady zatrace něco ještě dělat se sebou, s filmama, se vším. Takže pro teďka nechám slunce zapadnout. Tahle noc byla schladnější. Mohlo být tak 5, 6, 5. Stává se tu později než v kempech v alpských zemích. Tady žádnej ruch není, protože se tu nikdo nevydává na horskou túru. Ranní mlhy nad Borovou ledou je nějakých 6-7 stupňů. 6:45 ráno. Známé místo z rodinných filmů stále existuje a je vyhledávané. A zde je možno vyhlížet Alpy. Z asi 15 pokusů jsem je odtud neviděl nikdy. Bylo to místo, kde jsme se vždycky vyškrábali nějakým způsobem to Karpátu, třeba přes Lipku. A viděli jsme dost a tohle měla být taková sladká tečka na závěr. Alpy jsme vyhlíželi, skutečně. Musím potvrdit, že alpská vyhlídka je nádherné místo k vyhlížení Alp i ke kochání se nádhernou šumavskou krajinou. Alpská vyhlídka je místo, kde bych svou cestu do Alp završil. Protože moje láska k Alpám, atraktivita, vznikla na 2 místech. První bylo vyprávění mámy, kterou pustili, dali příslib na západ, na cestu a ona skutečně jela a vyprávěla. Vyprávěla o kopcích, o ledovcích, o serpentínách. A tady jsem byl zase s tátou. Vždycky jsme sem takhle si vytáhli ten kopeček.
A koukali jsme se na Alpy, které tímhle směrem by měly být vidět. Nikdy jsme je neviděli. A ono ostatně v létě je velmi málo dnů, ty Alpy jsou vzdálený 60 kilometrů, takže musí být speciální podmínky pro to. A já jsem si jako, nevím, kolik mi mohlo být, 15? Jsem se takhle sebral jednoho rána, že se podívám na lepší podmínky. Že tady budu ještě za ranního šera a to slunce nebude dělat opár a tak jako když jsme sem přicházeli v pozdní chvíli, kdy už to slunce vlastně svítilo víceméně proti. A výsledek byl stejný. A zůstala vlastně jenom ta touha ty Alpy vidět. Pak jsem vlastně s bejvalkou do těch Alp jel. Několikrát. A bylo to úžasný. Takže Alpy jsou u mě zapsaný zlatým písmem. A tady na tomhletom místě je jedno ze 2 míst, kde se to vlastně narodilo. Tak ahoj Alpy a přijdu zás.